Dobrý den a vítejte u nového Velofocus podcastu. Máme za sebou etapu, která asi nebude úplně překvapením, když řeknu, že dlouho nebyla úplně tou nejzajímavější. Samotný závěr to ale, myslím, docela vynahradil. No a já tu vítám znovu Romanu Barboříkovou z deníku Sport. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A vítám tu taky Sašu Tinkovou. Ahoj. Ahoj. No a od mikrofonu zdraví Vojta Jírovec. Ty kontrasty na Tour de France jsou skutečně ohromné. Jeden den obrovské drama v celkovém pořadí, druhý poměrně klidná etapa vlastně do toho samotného závěru. Jak jste to viděli? Čekali jste, že ten únik, který vlastně celou dobu měl náskok maximálně, nevím, minutu a půl, možná trochu více, ale rozhodně to nebylo nic velkého, tak že nakonec to udrží? Tak jestli můžu začít teda, tak já se přiznám, že od začátku, ještě než to odstartovalo, teda jsem čekala, že by to opravdu mohla být etapa i pro únik, protože těch sprinterů už tam nezůstalo tolik a nebylo jasný, jestli ty jejich týmy budou schopný to kontrolovat. Ale jakmile se tam objevili jenom tři, tak jsem si říkala, no dobrý, tak možná to ještě někdo v tom druhém stoupání se pokusí tam dojet, což se nakonec vlastně pokusil Pascal Eckhorn, kterýmu se to i povedlo, ale furt ve čtyřech jsem si říkala, že to nemá šanci, jakože to musí ty týmy dojet. Já jsem si říkala před začátkem dnešní etapy teda, že vyhraje Jasper Philipsen, protože už tam nemá moc konkurence. A vlastně jsem si to myslela i většinu té etapy, kdy přesně únik měl minutu znova, jako i ve všech snad předchozích sprinterských etapách, v něm bylo velmi málo lidí. Potom se tam teda přidal Pascal Eckhorn a já jsem začala spekulovat nad tím, že by ten únik mohl uspět zhruba z 20 kilometry asi do cíle, možná nějak těsně před tím posledním stoupáním, kdy tam vlastně ten náskok se nesnižoval nijak závratně a bylo vidět, že tam je trochu zmatek v tom pelotonu, že se tam neúplně ideálně spolupracuje, zatímco v tom čele byli dva skvělí časovkáři, Kampenarts a Kasper Asgren. Kampenarts navíc, ten tam prostě sejel, aby se vyždímal právě, když mu tam přijel týmový kolega, který by to měl uzavřít ve finiši, nakonec se to nepodařilo. Ale vlastně hrozně jsem jim to přála potom i v tom finiši, že je to samozřejmě vždycky takové smutné, když ten únik dostihnou 200 metrů před cílem a tohle byla naopak taková ta pohádka, že to ten únik vydrží těch 50 metrů před tím sprintujícím Philipsenem. A tam si myslím, že už to muselo být tomu pelotonu jako jasné v tom posledním kilometru, protože tam snad se to snažil uzavřít Groenewegen nebo někdo, že sprintovali už strašně jako z dálky, ale Kampenarts tam předvedl teda famózní práci, v podstatě kilometr ten poslední táhnul celou dobu na čele. A no, takže za mě jako skvělý, docela jakoby nepřekvapivě nezáživná etapa celkově, jakoby, ale s velmi záživným a překvapivým koncem, tak. Já musím říct, že pro mě vlastně Viktor Kampenarts je takový, nechci říct úplně nástupce Tomase de Genta, ale takový jako pokračovatel, protože on skutečně do těchto úniků chodí strašně často a je v nich hodně silný. Dneska vlastně, i když vyhrál Kasper Asgren, tak se dá říct, že tím jako největším strůjcem a motorem jeho vítězství byli jezdci Zlota a hlavně teda Viktor Kampenarts, který skutečně tam pracoval ohromně. Mě by v této situaci, nebo v tomto kontextu zajímalo, myslíte si, že to vlastně byla z nějakého pohledu jako chyba toho Alpecinu, že ten náskok té vedoucí skupiny drželi tak nízko, protože dá se asi říct, že ti uprchlíci si mohli po většinu etapy trošku i povolit, protože věděli, že Alpecin sice nechce dojet, ale zároveň jim ani nechce dát takový nějaký velký náskok, takže si mohli jet na nějakých třeba nevím, 70% a pak v tom závěru to skutečně nakopnout, tak myslíte si, že to mohlo být jakoby i z tohohle pohledu trošku chyba Alpecinu, že kdyby jim dali jako větší náskok, takže by se to potom třeba líp stahovalo. Já myslím, že to s ní trošku jako ne intuitivně, ale myslíte si, že na tom něco může být? Romano? Za mě, já si myslím, že oni si moc dobře uvědomovali, jaký dvě motorky v podobě Asgrena
a Campenard se tam mají, takže to nechtěli asi nechat pustit na moc, aby byli schopni je potom dojet. Navíc sami asi nemohli tušit, kdo by jim tam mohl potom pomáhat to stahovat, protože sami si myslím, že by na to neměli to stáhnout. A ty týmy se tam předtím nějak nevyvíjely, třeba Lidl Trek tam vlídnul na špici až potom ke konci, že jo. Neměli tam moc úplně, kdo by jim s tím pomáhal, možná Jayco, ale tam nějak se nejevili, jakože by úplně měli ten zájem. Takže si myslím, že spíš Alpecin byl v tomto opatrnější a nechtěl to nechat navíc, asi si věřili v tom, jakože by je mohli na tu minutu, že když to nechají, že by je mohli dotáhnout. Ono vlastně, co jsem sledovala, ten časový odstup dneska celý ten den, tak jestli se nepletu, tak maximum tam bylo minuta 36 a vlastně ještě 20 kilometrů před cílem to bylo 47 sekund a 15 kilometrů před cílem už 21, takže možná si ještě věřili, že to tam nějak se jim podaří stáhnout, ale ty dvě motorky vepředu, prostě to je fakt neskutečná síla. Já s tebou, nebo já s Romanou úplně souhlasím. Já si myslím, že kdyby pustili ten únik ještě na víc minut, takže to prostě nikdy nedojedou. Že tam spousta těch sprinterských týmů přišla o svoje lídry už a zároveň v podstatě týmy na celkové pořadí to chtěli dovést hlavně bezpečně do cíle, takže tam nebylo úplně nikdo, kdo by tam tomu Alpecinu střídal. A oni to prostě zkusili takhle a nevyšlo to. Ono to tam bylo prostě vidět, že oni i nevím, jak kolik kilometrů před cílem už vlastně ten jejich, jak to říct, dotahovací vlak tak vlastně skončil a pak už se tam jenom tak zmatečně střídali, jakoby jeden závodník z jednoho týmu místo a potom zase další, takže si nemyslím, že by to jakoby vyšlo, kdyby jim takzvaně dali, jakoby popustili trochu uzdu víc ještě. Jak se vám líbilo, nebo možná spíš nelíbilo počínání Jaspera Philipsena, teď nemyslím to počínání v závěrečném sprintu, které už jako nebylo moc šanci, že by je skutečně dostihli, ale myslím to počínání v průběhu etapy, kdy tam se snažil zablokovat Pascala Enghorna, aby se právě ten nizozemský závodník nedostal do úniku, tak jaký to bylo z vašeho, jako z vašeho pohledu? Myslíte si, že se to dá označit jako nějaký jako nesportovní počínání, měl by za to Philipsen dostat nějakou pokutu, nebo je to podle vás jako součást závodění, že se ho snažil tak jako ne úplně vytlačit, ale křižoval mu tam cestu vlastně, aby ten Enghorn nemohl nastoupit. Tak jak jste to viděli, tohleto? Mně to přišlo, že se tam snažil tak nějak jako demonstrovat tu svoji sílu a sílu toho zeleného dresu, aby dal i v tom dnešním pelotonu současným, kde moc jak mladí, tak dnes už ani ti starší tam nepředvádí nějaký extra respekt, tak možná se tady tímto snažil to trošičku zase vrátit do těch starých kolejí. Ale jako nepřišlo mi, že by tam předváděl něco úplně nebezpečného, že sám asi taky si je vědomý toho, že by mohl spadnout, mohl by ten zelený dres ztratit, což určitě nechce. Krok to byl takový jako hodně zajímavý, no, jakože se člověku, který se tam snaží dostat dopředu, jakože tak to tam vjede bok po boku a snaží se mu tam nějak domluvit. Já jsem to za sebe úplně nechápala, počínání Jaspera Philipsena. Za prvé jsem teda nechápala, jako by samozřejmě šel do úniku, snažil se tam dostat druhý jezdec Lotto Destiny, což když máte vepředu Viktora Campenarce, tak je potenciálně velká hrozba. Ale já nechápu, proč to pokrýval Philipsen v zeleném dresu a navíc teda tímhle způsobem, jakoby, že nejdřív ho tam tak jako vytlačil na kraj a pak najel před něj a v podstatě mu jako blokoval cestu. Nakonec se tam Enghorn stejně dostal dopředu, takže mi to přišlo jako možná taková zbytečná demonstrace síly trochu a zároveň i taková nepůsobilo to na mě jako hezké sportovní chování. Já musím říct, že mě to moc sympatii Jasperu Philipsenovi nepřidalo, nebo nezvýšil se v mých očích to jeho nějaký postavení, když samozřejmě je to fenomenální cyklista a sprinter, který, i když vlastně mu to dneska nevyšlo, tak pořád na těch 5 vítězství klidně může dosáhnout a může vlastně vyrovnat to, co se vlastně povedlo Marcelu Kittlovi před 6 lety, to znamená 5 triumfů během jednoho ročníku.
ale z mýho pohledu tohle to nemá moc jako co dělat a trošku to tak jako zavánělo nějakými jako praktikami, teď to trošku přeženu, jako Lance Armstronga k nějakým jeho soupeřům, samozřejmě to bylo úplně v jiném kontextu, ale takovýhle gesta nějakého jako jak jste říkal, jako demonstrace síly nebo nějakého jako postavení v tom pelotonu, tak to není za mě úplně to, co by na Tour de France, potažmo do cyklistiky, patřilo. Když jsme si vlastně probrali tu dnešní etapu, dá se říct, v celkovém pořadí se nic nemění, ani se vlastně neočekávalo, že by se něco mělo měnit. Vy jste tady vlastně včera ani jedna nebyli, tak se jenom zeptám, jak se vám vlastně zamlouvala ta včerejší etapa, protože to bylo našlapané od začátku až do konce a pak ten samotný jako výbuch nebo krach, nebo jak tomu chceme říkat, tady je Pogačera, tak to byla určitě jako jeden z momentů, jako jeden z velkých momentů posledních let na Tour de France, tak jak jste tuhle tu etapu sledovali, jaké z toho máte vlastně s odstupem nějakých 24 hodin dojmy? Tak já, jestli zase začnu, pro mě ta etapa byla taková svým způsobem smutná z pohledu tady Pogačara a možná i právě fanoušků, kteří doufali, že ten boj bude až do té sobotní etapy, že všichni věřili v to, že nějakou třeba při čtvrtě minutu, aspoň aby to mělo nějaký smysl, že Pogačar ještě stáhne, ale při té síle, co Vingegaard demonstruje na letošní Tour, tak to asi bylo spíš takový víc přání než realita. A je otázka, on sice Pogačar, a vždycky to tak dělal, vždycky to tak asi bude dělat, nesváděl žádnou vinu na ten pád, který měl na začátku etapy, ale myslím si, že nějakým způsobem trošičku ho to muselo rozhodit, protože přeci jenom to byla ta levá strana, kde měl operovaný to zápěstí, že jo, hrozilo tam nějaký nebezpečí trošičku. Dneska jsme viděli, jak v etapě jel ofačovaný, což naposledy v případě Slovince jsme vidívali spíš u Rogliče, že jo. Takže ta etapa asi pro mnohý fanoušky je to takové ukončení té letošní Tour, že možná i ten zájem už trošičku opadne, že ty lidi si řeknou, no tak už je rozhodnutý, tak proč se na to ještě dívat, ale myslím si, že jak Pogačar sliboval, že pokud se dá trošičku dokupy, odpočine si, zregeneruje, takže si myslím, že v sobotní etapě ještě bude chtít předvíst nějaký velký věci, že se bude snažit i vyhrát. Já jsem se bavila u té včerejší etapy, líbil se mi ten únik, líbilo se mi, že přesto, že to v podstatě byla marná snaha, že na to ty nohy nemá, takže to znovu zkusil Julian Alaphilippe, prostě aby spasil ten Soudal Quickstep, což se nakonec dneska pro mě naprosto neočekávaně povedlo Kasperu Asgreenovi. A Giulio Ciccone si tam pozbíral zase další body, ale Romana tady, já myslím, k Pogačarovi jako řekla asi všechno, ale já bych zdůraznila tam ten výkon Felixe Gála a to jeho vlastně naprosto ohromné vítězství, protože já jsem teda nečekala, že on si nastoupil docela brzo v tom stoupání na Col de la Loze a já jsem si upřímně jsem si myslela, že si dělá náskok pro ten sjezd, protože jsme viděli, že on v časovce a ve sjezdech trochu ztrácí, takže když jsem viděla, že za ním jede prostě Simon Yates, tak jsem si říkala, jo, dobře, 20 sekund, Simon Yates to sjede v tom sjezdu, ale ten sjezd se ukázal, že nebyl nakonec tak dlouhý a ani jakoby tak náročný, že to Felix Gall prostě zvládl na jedničku a dojel si pro úplně fantastické vítězství a i vlastně zároveň zdramatizoval tu soutěž pro mě o ten puntíkatý dres, protože je jenom 6 bodů za Giuliem Ciccone. Takže přesto, že nám možná skončila Tour, co se týče bitvy o celkové pořadí, tak tam pořád máme tady ten napínavý souboj, který se pravděpodobně rozhodne v sobotu ve Vogézách. Takže za mě ta etapa včerejší měla i v tomhle slova smyslu nějaký zase jiný náboj. I to, že vlastně znovu uspěl jezdec z úniku. No a Jonas Vingegaard, to byla opravdu motorka, no, jak... Já jsem si myslela, když tam tady Pogačar odpadl, že prostě to Jonas nějak dojede se svými domestiky, že viděl, že prostě tady Pogačar odpadl 7,5 kilometru před cílem, před koncem toho stoupání.
Ale ne, on prostě šli dál s tím plánem přesně tak, jak ho měli. Měli vepředu dva lidi, Wilka Keldermana a ještě někoho, nevím teď koho, ale prostě dojel si za jedním, dojel si za druhým a pak už tam byl sám, ještě dojel prostě před, to bylo, pro mě bylo fascinující si sledovat, jak vlastně předjíždí jednoho toho člověka z toho úniku za druhým, prostě v tom stoupání obsypaném fanoušky, tam vždycky jel a jo, ty jsi moc pomalej, tak já jedu dál a prostě, takže tohle pro mě bylo určitě taky zajímavé na té včerejší etapě a co se týče Tadeje Pogačara, tak je mi to líto, no. Já jsem čekala od toho UAE vlastně víc asi už včera od začátku, že budou víc tlačit, více snažit prostě něco udělat, ale ono to asi trochu vypadalo, že Tadej se necítil dobře jako celý den. On teda potom říkal, že přijel pod ten poslední kopec úplně prázdnýma nohama, ale spíš to vypadalo, že prostě oni věděli, že tohle je reálná možnost a že tam měli ten záložní plán, že prostě Adam Yates se bude snažit udržet pódium. Já bych jenom ještě taky jsem chtěla, nebo spíš jsem zapomněla přesně vyzvednout Felixe Gala, protože to byl fakt uragán v těch Alpách. A on už to teda předváděl i na kolem Švýcarska, že jo, kde taky vlastně tuším jel i v Puntíkatým, že se mu tam taky velice dařilo. Takže myslím si, že Aže Desert má do budoucna opravdu velkou naději, i když to se slibovalo před 2 roky i od Bena O'Connora a úplně to nedopadlo, ale tak snad v tomto případě budou mít víc štěstí. On vlastně v tom závěrečném stoupání měl druhý nejrychlejší čas po Vingegaardovi, takže to už jenom tohle to myslím svědčí o tom, jak velká raketa to byla. A mimochodem je to vlastně jeden z dalších závodníků, který vlastně vychoval tým Sunweb, nebo dnešní DSM, což je jedna budoucích vždycky hvězda za druhou, která odchází z tohohle týmu a docela mě zajímalo ty důvody, proč tam všichni vlastně vždycky odejdou a pak září někde jinde. Pojďme se ještě na závěr tohohle dílu možná podívat k závodu, který začíná už tuto neděli a je to Tour de France Femmes, který jsme tady vlastně ještě vůbec během našich podcastů neřešili. A jak říkám, už se blíží, už vlastně v neděli se začíná v Clermont-Ferrand, což je vlastně město, které ta mužská Tour de France navštívila ve druhém týdnu. Kam se potom vydá vlastně, Sašo, které etapy nás letos čekají? Já se teda hodně těším na ten závěr. Jak to vidíš ty? Tak pořadatelé si pro druhý ročník Le Tour Femme připravili zase něco nového, dá se říct. Začíná se v Clermont-Ferrand, jak jsi zmínil, což je oproti loňsku, kdy se začínalo v Paříži, rozdíl. Já jsem trochu spekulovala a pořád si to myslím, že mi přijde možná trochu nefér vůči cyklistkám, že vlastně začíná ta tour v den, kdy končí ta mužská tour. A v loni, když se to scházelo v té Paříži, tak to nevadilo, ale letos, když vlastně všichni se budou upínat směrem k tomu dojezdu a k tomu slavnému finiši na té Champs-Élysées, tak se trochu bojím, aby ta první etapa té ženské tour trochu neupadla v zapomnění. A navíc i z toho důvodu, že ty letošní etapy jsou poměrně zajímavé. Oni jsou třeba i značené jako, že jsou rovné, ale oni rozhodně rovné nejsou. Je to už důkazem je právě ta první etapa, která má 9 kilometrů před cílem, poměrně takové jako prudké, krátké stoupání a bude ideální, když to řeknu, tak pro závodnice asi můžu zmínit Lotte Kopecky, asi když další, kdybych pokračovala z SD Works, tak Madeleine Reusser a takové víc jako výbušné klasikářky. No a potom se budeme vlastně směřovat směrem do Pyrenejí. Určitým způsobem ta trasa se protíná s tou trasou mužů v prvním a druhém týdnu. A jak si říkal, tak vlastně máme tam 4 rovinaté etapy, 2, které jsou zobrazené jako hily, tedy kopcovité. Ale myslím si, že spousta z nich má potenciál i právě třeba na úspěšný únik. Druhá etapa si myslím, ta končí takovým právě ta má finish do kopce, takže tam si myslím třeba Cecily Utrup Ludvíková, ta to konec konců předvedla v loni ve velmi podobné etapě. No a pak tam máme ten víkend a to je letos opravdu, to bude tahák, protože v sobotu pojedou ženy na Tourmalet, což je legenda, že jo, pyrenejský, to není potřeba ten kopec představovat.
Tam ta etapa má jenom 90 kilometrů, což já jsem se koukala i třeba na etapy letošního Gira nebo Vuelty a překvapilo mě, že vlastně ta etapa je poměrně krátká a je celou dobu do kopce a vede přes Aspen i Tourmalet. Takže jsem zvědavá, jestli třeba během takto krátké vzdálenosti, když tam máme pár kilometrů a hned se začne stoupat do toho prvního průsmyku, jestli vůbec budou cyklisti mít čas zahřát se, jakým způsobem je to vlastně ovlivní. Každopádně je to jediná horská etapa letošní tour, což je rozdíl oproti té loňské, kdy byly dvě. Takže tam se předpokládá, že se pravděpodobně rozhodne celkové pořadí. Ale kdybychom ho měli těsné, tak je tam pořád neděle a individuální časovka kolem Po, na kterou já se osobně taky moc těším, protože v loni žádná časovka nebyla. Závodnice to možná některé trochu oplakaly, ale letos tam je, takže opravdu tu tour vyhraje ta nejuniverzálnější závodnice, bych řekla. Myslíte si, že ta trasa je vlastně jako zajímavější než loni, nebo preferujete tu loňskou variantu? Že ty si říkala, že tam vlastně loni byly dvě horské etapy, tak kdybyste se měli vybrat, tak posouvá se ta trasa Tour de France jakoby žen jakoby správným směrem, nebo to je stejné, nebo jaké to je, Romano? Za mě, já si myslím, že je to posun správným směrem, protože jednak, jak zmiňovala Saša, je tam etapa přes Tourmalet, takže se ženy dostávají do těch ikonických stoupání Tour. Navíc, jestli jsem se dívala správně, tak přes Col de Aspin a na ten Tourmalet by to měl být stejný výjezd, jako jeli muži letos. Takže i v tom je to dobré, že se to vyrovnává částečně té mužské tour a hlavně si myslím, že jak zmiňovala i Saša, že se těší na tu závěrečnou časovku, tak já si taky myslím, že je super. Oni, loni ženy byly trošičku rozladěné z toho, že právě časovku neměly a letos časovky v Po jsou legendární i na mužské tour, navíc tady to zmiňovala i šéfka organizátorů vlastně Rusová, že je to stejný, nebo částečně je to trasa, po které jeli muži v roce 2019, kdy vlastně tu časovku vyhrál její partner Alaphilippe. A tím je to taky, jedou to teda údajně v protisměru, ale kolem Po jsou ty trasy vždycky hodně zajímavé, takže myslím, že to bude pěkná podívaná. Co je trošku škoda a co jsem se bavila i s českými cyklistkami loni, tak je přesně to, že loni začínali aspoň v Paříži a ženy by si taky přály někdy dojezd do té Paříže, což letos rozhodně teda nehrozí. Příští rok nevím teda, kdy je tam termín ženské tour vzhledem k tomu, že i krátce poté mužské začíná olympiáda. Ale myslím si, že příští rok se toho taky nedočkají, tak snad to organizátoři posunou i tímto směrem, aby to bylo zajímavější a atraktivnější pro ty diváky, co se týče toho ženského pelotonu, aby si i ty ženy užily tu velkou atmosféru. Já jsem se vlastně před tou mužskou Tour de France díval na nějaká čísla, která vyšla ohledně sledovanosti, právě ty ženské, a myslím, že tam došli k tomu, že loňský ročník sledovalo asi 23 milionů diváků, což bylo bráno jako, dá se říct, jako velký úspěch na to, že to byl vlastně první ročník té jako obnovené Tour de France Femme. Zároveň ženská cyklistika je označována za čtvrtý nejsledovanější ženský sport. Nevím, jestli to je za ženským fotbalem, za asi tenisem, tak ještě nějakým jako jedním dalším sportem. Z vašeho pohledu vidíte tam jako nějakou zřetelný jako posun té ženské části cyklistického sportu v posledních letech, protože já mám pocit, že to vlastně rok od roku nějaký způsobem jde nahoru. Když si to porovnám třeba nevím, před 10 lety, tak spousta závodů ještě neexistovala, rozhodně nebyla třeba přenášená v televizích. Jak vy vnímáte ten posun, pokud tam taky vidíte? Pro mě jde teď ta ženská cyklistika dopředu úplně mílovými kroky. Každým rokem je toho víc a víc a vlastně zavedení té Tour de France Femme, tak si myslím, že tomu zásadně pomohlo, že oni vlastně snad ani nečekali, že to bude mít takový ohlas u fanoušku a dává jim to si i myslím možnost právě do dalších roků nějakou motivaci k tomu tu tour neustále něčím vylepšovat. Třeba když uvedu příklad, tak už příští rok bude Grand Départ v Rotterdamu v Nizozemsku. No a kde lépe jako začínat Tour de France než v Nizozemsku, odkud pocházejí v současnosti ty nejlepší cyklistky.
A abych dodala, nevím, jestli Romana to říkala, tak příští rok bude Le Tour Femme po olympiádě a před paralympiádou. No a jinak, jo, je tam toho strašně moc, posouvá se to, strašně moc se to profesionalizuje, ta ženská cyklistika. Letos znova přibyly další závody. Vuelta se prodloužila, doteď se jezdila jenom ta vlastně taková ta challenge by Vuelta, která byla na 3 dny, takže teď už máme plnohodnotnou týdenní etapák vlastně. A ten kalendář začíná být hodně nabitý, což vlastně dostává i pod tlak nějakým způsobem hodně ty týmy, aby se víc profesionalizovali, aby rozšiřovali svoje kádry, protože jsme byli zvyklí na to, že ty ženské závody objíždí pořád jenom jedny a ty samé závodnice. Ale teď už vidíme, že už to přestává být vlastně v možnostech, ve schopnostech těch závodnic objet prostě celé to jaro, včetně 3 Grand Tour. A to je samozřejmě správně, protože ty týmy to teď budou muset být schopni rozdělit svoje síly. Je to třeba, myslím, letos dobře vidět na sestavě Lidl Treku, která dneska jí vydali, jestli jste neviděli, tak na Twitteru takovou pěknou jako letáček Lidlu, na kterém mají ty svoje závodnice. Mě ta sestava poměrně překvapila, protože je hodně, když to řeknu, zkušená, většině těch závodnic je přes 30 let. A přitom Lidl Trek se pyší možná asi nejlepšími mladými závodnicemi v současnosti, Gaju Realiniovou, která byla třetí na Giro teďkon, nebo třeba Shirin van Androjovou. Ale zjevně usoudili, že prostě ty holky jeli Vueltu, jestli se nepletu, i Giro, měli náročné jaro, takže Tour už nepojedou a dostanou příležitost zase jiné. Takže i v tomhle směru vidím posun. No a jinak letos nás čeká prvním rokem vlastně taky ta takzvaná relegace, kdy některé týmy, které nenazbíraly za poslední 2 sezóny dostatek bodů, tak se stoupí do toho kontinentálního levelu. Na rozdíl od mužů, tak tu není kontinentální Pro Tour a World Tour, ale je tu jenom kontinentální a World Tour level. A právě teď už je to poprvé, kdy se to tam takhle zamíchá, že některé ty kontinentální týmy dostanou tu příležitost stát se těmi World Tourovými a ty na oplátku zase ty další spadnou. Romano, máš? No, povídej. Je ohromně vidět, je to třeba vidět i na pokrytí právě v televizi, že dřív jsme ani ty velké závody, jako ty jarní klasiky, jsme nemohli vidět úplně v těch dobrých časech v televizi a teďka už v podstatě je tam snad i nějaké nařízení, že to musí vysílat, což je taky i ze strany UCI, si myslím, velká pomoc té ženské cyklistice. I ty týmy už mají vlastně nějaký, jestli se nepletu, už snad od loňska, nebo možná dřív, to možná bude vědět líp Saša, i nějaké platové limity, nebo že ty musí mít nějaký minimální plat, ty cyklistky, což taky zase napomáhá té profesionalizaci. Takže myslím, že v tomto je to ohromný a přesně ta Tour de France FAM tomu napomohla ještě víc, že to není jenom v úvozovkách, jako v hodně velkých úvozovkách, že se holky občas jdou projet na kole, ale že je tam opravdu vidět, že ta snaha vůbec, aby bylo vidět, že ta ženská cyklistika je taky profesionální sport, ty ženy do toho taky vkládají ohromné úsilí, ohromné oběti. Takže si myslím, že to jde opravdu správným směrem a tady tyhle věci tomu pomáhají. Myslím si, že se tomu částečně snaží jít naproti i přesně, jak jsem zmiňovala, Marion Rusovou, která je ředitelkou ženské Tour, což je partnerka Juliana Alaphilippa, nebo tomu třeba i pomáhá hodně medializace Uršky Žigartové, partnerky Tadeje Pogačara, že tihle muži právě tu ženskou cyklistiku hodně podporují, takže si myslím, že to svým způsobem taky může pomoct trošku. Tam to byl ten slavný mem, že Tadej Pogačar je přítel Uršky Žigartové, to bylo obráceně, než se to objevilo v nějakých těch belgických novinách, takže to bylo rozhodně vtipný, na druhou stranu jako smutný, že z toho pohledu, že to takhle na začátku se prezentovalo. Kdybyste to měli
nějak na závěr zhodnotit, protože vítězství obhajuje Annemiek van Vleutenová, která letos jede svoji poslední sezónu na silnici. Je pro vás pořád tou hlavní favoritkou, nebo byste tam hledali někoho jiného, třeba Demi Follerringovou nebo ty další vlastně hvězdy současného pelotonu? Kdybyste si měli tipnout, tak obhájí to vítězství, anebo se dočkáme někoho jiného v tom žlutém dresu? Já si myslím, že letos bude ta Tour de France femme mnohem těsnější než v loni. A to mezi těmi dvěmi závodnicemi, které si zmínil, Annemiek van Vleutenovou a Demi Follerringovou. Protože Demi se od loňska šla hrozně nahoru výkonnostně. Zároveň Annemiek, ano, vyhrála letos Vueltu a vyhrála i Giro. Ale ta Vuelta, tam jí Demi Follerringová dostala v podstatě úplně na limit v té závěrečné horské etapě. Vyhrála to jenom o 9 vteřin a dá se říct, že ještě velmi sporně, protože tomu předcházela jedna ta etapa, kde Demi Follerringová si odskočila a peloton vedený Movistarem zrychlil a ona už to pak vlastně v protivětru nedokázala dohnat. A ona, Follerringová, možná se jí letos nedaří tolik na etapových závodech, zatím vyhrála, jestli se nepletu, Vueltu a Burgos a jinak byla ve všech ostatních závodech druhá, dvakrát za svou týmovou kolegyní Marlen Reusserovou, ale ona má stejně jako Jonas Vingegaard má podporu Jumbo Visma, tak ona má tu obrovskou podporu jako jednoznačně nejsilnějšího týmu v ženské cyklistice a to je SD Works, kteří tomu jaru jako velkým způsobem dominovali. Takže já si myslím, že to bude letos hodně, hodně těsné a i právě třeba tím, že je tam jenom jedna ta horská etapa a pak ta časovka. Já jsem se ještě před Tour koukala na výsledky Demi Follerringové v časovce a ona jich jakoby ani moc nejezdila, ale letos už jich jela více a naposledy na holandském šampionátu a rozhodně jakoby ona i v té časovce jde nahoru, takže i když byla možná Van Vleutenová považována za lepší časovkářku, tak ani teď bych neřekla, že se tam dá vlastně jakoby říct jasná favoritka. Takže já bych to přála právě třeba letos, aby vyhrála Demi Follerringová, ale myslím si, že to bude mezi těmito dvěma Holanďankami velmi, velmi těsné a o to třetí místo, tak tam bych řekla, že je tak 6 kandidátek, které by se o něj mohly poprat. Když zmíním některé, tak za Lidl Trek Elisa Longo Borginiová, za DSM Juliette Labus, koho tam máme dál, když se tady kouknu na tu startovku. Cecily Utrup Ludvík, navíc FDŽ tam má ještě záložní ESO v rukávu, to je Evita Muzič, francouzská. Jumbo Visma a Riežan Markusová, ta šla letos taky opravdu jako hodně nahoru, zajíždí super výsledky. Takže myslím si, že jak se ta ženská cyklistika víc profesionalizuje, tak to budeme mít pořád víc napínavější a těsnější. Já to v tomto mám trošku opačně než Saša, že já bych to přála naposledy při té její poslední Grand Tour Annemiek van Vleutenové. Ale taky si myslím, že to bude letos neskutečně vyrovnané právě s Demi Follerringovou, protože když se člověk podívá na to její jaro, to bylo něco neuvěřitelného, kde vyhrávala všechny ty velké klasiky, maximálně tam skončila druhá, takže ta opravdu lítala a i ty soupeřky uznávali, že prostě není možný v těch dojezdech porazit. A jak říkala Saša, je tam těch adeptek právě na ty další místa, je tam strašná spousta a hlavně je vidět přesně i ta obrovská síla SD Works, kde to opravdu jsou velká jména. Jenom když se na to podívám, tak to Lorena Vibesová, sprinterka, Demi Follerringová, Lotte Kopecky, Marlen Reusserová, Elena Čekiniová, manželka Eliho Vivianiho, že jo? Tak ta je tam spíš jako taková podpora, ale ta jména jsou fakt neuvěřitelná a myslím si, že je to jednoznačně nejsilnější tým, tak přesně jako je na mužské Tour Jumbo Visma. Tak já bych vás doplnil, tak já se budu přát nějaký další etapový vítězství Cecily Utrup Ludvigové a hlavně nějakou další její hodně, hodně emotivní oslavu, což je docela ozdoba. Když se to podaří, tak to stojí skutečně za to. No moc děkuji oběma vám dvěma za váš čas a vaše postřehy. Jedna, která co se týče etapy Tour de France mužů, ale i blížící se Tour de France žen. Takže díky moc. Taky díky.
Díky. A s Velofotku s podcastem se přihlásíme zase za nějakých 24 hodin po 19. etapě mužské Tour de France. Do té doby se mějte hezky. Naschledanou. Naschledanou.